Tady aspoň pro paní ředitelku, tady je z ústavu z Bystřice, paní Šimková, tak aspoň tí to tady máme, můžeme říct. Dobrý den. Přijeli jsme ze Stromu do Uprachati. Tady u vás bude dneska otevřený nový obchůdek s naším zbožím, který se vám, jak doufáme, bude líbit. A možná naše výrobky budou zdobit váš domov nebo s nimi uděláte někomu radost. Chci vám představit moje kamarády. Lucka. Jmenuji se Lucie Hrudníková, baví mě keramika a baví mě i plnění pytlíčků. Terka. Já jsem Luciana Záchromková a ráda maluju, zpívám a tancuju. Standa. Já se jmenuji Stanislav Hokeš, rád mě baví dělání plátů na keramiku a dělání koberčů. Marta. Já jsem Marta Zubářková, já maluju, Zkusím zdat do knihy. hlám teperek. Kresly, věď. No, a Martička namalovala všechny obrazy v tomhletom krámku. Vláďa. Jmenuji se Láďa Chvil. Tam a čihám nůžkama látku No. na kobelce. A co, Ládíko, ještě můžeš říct? I na Že jsi nejlepší? čihač. Tak, správně. Eva. Jmenuji se Nakladníková a mezi mé koníčky patří žehlení a tkaní. Dana. Jmenuji se Dana Frajová, je mi 18 let a to rád žehlím, čtu a maluju. Péťa. Já rád dělám keramiku, dělám tkám taky a plním pytlíčky a uklízím. Silva. Jmenuji se Silva Tyšlerová. Silvi, co ráda děláš? Baví mě keramika. Tak, A dál nebudu. Bydlím v Prachaticích s mamkou a s taťkou. tak, výborně. A dál už nebudu. Všechny vás zdravím, já Václav Růžička, který rád vytírá a stříhá látky. Tak to bylo pro paní ředitelku a tamhle pro paní krátké představení našich klientů ze Stromu Dub. Jsme u Prachatic, jsme sociální centrum, kde máme pobytový týdenní pobyt od pondělí do pátku. A máme dvě služby. Sociální rehabilitaci, kde se klienti učí o sebe postarat, a sociálně terapeutické dílny, kde se učí pracovat. Výborně. A asistenti nás učí Tak. a dobře nás učí hezky. A rozhodli jsme se u vás v Nýrsku udělat takovýhle krásný krámeček. Ano. Dneska jsme tady, aby jsme přistřihli pásku a popřáli krámečku, aby měl hodně štěstí, hodně spokojených zákazníků a aby nám vydělal nějaký korunky, aby jsme si zase za ně mohli koupit vínu, barvy, látky a mohli jsme zase něco dělat. A jsme dovolenou. Chci představit naši paní prodavačku Věrku Šantovou, která se nám tady bude o krámek starat. Takhle krámení. To vypadá jako... No tak jo. A naše sociální pracovnice, který všichni známe, Lenku Vítkovou a Dášu Šebestovou. A máme ještě další Lenku. A ještě Lenku jednu máme, tu jsme nechali v Dubu. To se do auta nevešlo. Takže, kdo mi podrží pásku? A jestli můžu, já bych vám všem moc chtěla popřát hlavně hodně zdraví. A protože je vidět, že ty vaše výrobky děláte srdcem, tak v tom jenom pokračujte, ať se máte všichni rádi a pomáháte si. Ať váš krámek prosperuje a při té příležitosti, protože jsme v tuto chvíli sousedi, tak vás budu moc ráda, vás potom přivítám v našem domově v Bystřici a můžeme začít navazovat nějaké kamarádské i třeba jiné vztahy. Tak je to dobrý. Jo? Děkujeme. Díky. Takže jdeme na to? Ne. Tak. Fuj, fuj. 3, 2, 1. Tak, to máme na památku, aby jsme se brzy potkali. Tak, všichni vás zvu do krámečku, obdivujte, kupujte. Jo. Vašku, vyndej peněženku. Tak, dobrý večer. Tak já.
Tak, aby bych to mohla